Potámhle to, ty si no tam uvidíš určitě. Ještě na ten stupínek si vylez, ty blbečku. Na to někdo ty stafle? Jseš po fotrovi? Jo. Jo. Tak pěkně opřu. Nemůžu ti dát, si bude natáčet, to ty stafle mi nedá. Bráčo! Ty tě hledáš, tak je to dobrý. Mě do toho čvole, já jsem nechcený. Sundanek, pojď si pro mě. Já už jsem tady, pojď se ty s nima. Baví tě to? Mám děky natáčet. Počkej, ještě ten, to koštět. Ty seš ty trnice. A ty jsi kaskader, já tam nevlezu, ty Jo, vole. skrytý vyzvánění? Jo. V tomhle stavu. Co to opadá? To je malíko. Co chceš? Nemám. Malíko. Kenslík. Počkej, tady. Jo, ty mi budou stačit. Kamera. Tak já tě věřím, ale budu si ročit dělat. To by to trvá, ty vole. A mě už to nahrává, ty vole, ale. Aha. Asi měsíc předtím, než jsi si to uvědomil. Kenslík. Hele, kolie jsem táhne nějaký žebřík, vole. Kolie jsem dal nějaký žebřík. Jo, ty stačí jenom to koště klidně. Koště. A to je žebřík. To jsem zrak, to jsem dostanete. Ani můj telefon to nepobere. Ale to nechci tě zabrat, že se to tam napustíme tady, jo. Ty. Ale vy se nepodali to koště, tak mi to klidně stačí. Aleši. Volaj tě. Ne. Já jsem rád, že stojí, ty vole. Tady, Kenslík.cz, Alík.cz. Já to nechci tohle No. Volaj tě, hele, už to táhnu. Máš ti sedu na to nějaký... Co ti nese? Ty stačí koště. A No, to ti nese taky, mráča. tady je Zepeka. Koště, to mi stačí. No víš to, jak kde byl Mráča. Taky do prdele jsem Bravo. Kolie, štafle dlouho nic a mráča. Stafle, nic a vráťa. Ale počkej, stafle furt. Kolie, dlouho nic, štafle. A mráča. A zase kolie. A zase mráča. Zastavit. Uložit. Cože? Hroznej hlad, kam pojedeme. Ty se řidiče. Jo. My ráno stáváme, takže domů. Kaskade je řidič, jo. Tak to se Ale tak zdár. Audio, hajzlu všichni, tyhle. Pojďte to pošlám, ty vole. A víš, že má kusy černý, vole. A už baru od Mapilda. Hele, už našel kámošku. Počkej, ty vole. Proženio, košťáka. Košťáka. Co se dělá s kamarádkou? A vy nemáš sobotu? Budou rozbitý lustry jak debil. Dáme botel, víš? Ty vole, tak má fakt. Jo. No. Ty máš? Ještě na to nedá. Je tak kamionová doprava, prachy všude možně. Ale krade žárovky, víš? Krade žárovky. Jenom na louku. Co si dali tady? Já si mi spadne na hlavu, a to mě to mrzí. Rozuste, že? To kurva. To už máš. No už to lovím. No, to jsem teda to lovíš, ty vole. No tak zpátky bude chodit. Ona chodí sama. Já už vidím, jak schodil ten lístr. To bude nám bajt. Ale Martin, tam byli schody. Takže 30 z krvi a Mráča nachcaný. Ale ten lustr tady stavili komouší, vole, než ho skurví. Může se mi někdo střízlivej laskavě? Myslíš, že tu někdo je? Tady nikdo není. No právě nevím. Ale já to nevěděl. Vylez si na to zábradlí. No jasně, ty vole. Jaký skurvený cyklista, vole. Od Manfieldu tady tam neházel, že jo. Co zatím čtyři? Protože ty videa neukládáte. Už to nebaví, už bojí ruce, já to mrdám, ty vole.
Držou pěšky bez bod, bez klobouku Pěšky bez bod. Pěšky bez bod. Tak ty oční na kapitol stále. Tak jsem pojď, jak mi to sundá. Tak to víš, že jo. Dělej si tu. Tak snad to sundáš, ne? Ty chytneš jediný. Ale já myslím, že kdybych tam byl za tebou, vzal tě na ramena, tak bys tam mohl nějaký došáhnout. Ty jsi se asi bojím tady, ne? Bojíš se, Mejše? Já už se bojím tady, ty vole. To nemáš to. Co nemám? Nemá čo, se neboj, ne? Ty král. Ona tam ta bota fakt je. To není moc. Ne, že bych se taky ne, člověče. A ty proč ji dáváš furt dál a dál dovnitř? No protože to asi nejde, ne, ty kreténe. Proč jsi jí tam házel? Já. No já jsem jí tam nehodil. Já taky ne. Počkej, kde je? Ale teď bude padat střepy. Ten debil, co má ty sekačku toho. Vole, nekejvej s tím, já se bojím. Já nemám rád vejšky. Ale. No a teď, A teď to házej sem! No, Fízla si na to museli pozvat, ty vole. A teď mě někdo šupejte, bo já jsem tam dolů. Já taky nejdu. To ty štafle, ty se můžete stavit. A to koště, tu kamarádku si ještě uklid. Pojďte mě, Kolčo. Tamhle ten To vám kretén. stále padne. Stále 90% Walkerda. No už padnu. No ty, debile. Ještě si máš košili z poličovny. Ale když skočím, zlobí se to brko, nebo ne? Nevím. Jenom stůl se může zlobit. Kolíčku. To je Petri kamarádka. Jo, tak to nevím teda. To já nevím, to je kamarádka, ale... Dej tě věčkovým pusu. No, asi tě vychutná. Někdo špínal. Tak to dej k sobě, ty vole. Zkus na druhou stranu. A ty? Jak vidíš? Vemu jí znova a hodí na ten druhý lustr. Běž se hlídat, vole, já už si tam po druhý nepolezu. Hodí na ten druhý lustr. Ten je dál. To už bylo docela průser. To ty se toho chytej, ty vole. Mráčo, skurvíš tu mříž, vole. Tak skákej, já chci ještě vidět, jak to propadneš. Já zaskáká nebudu. Mám se zobrazený, pojď. Nejsi je skacený na podívej si na kulovce. Tak nekuř. Jdem. A vy model. Čau. Já už tady, co budu volat tam později. Ale ne, to jsou to? To je výstupek. Nevím, co to je. To je. Sedí. Jo, mám. Už jsi dobrý. Zářezy. Ano, Jak jsem paní. sedl, když jsem o 2 metry dál ještě. Toč ho. A toč to. A vydej, toč ho. Tak pojď tady. A vydej Grécko. A máš ho za krka. Hodí na ten druhý lustr. Jestli mě pustíš, tak... A to máš krku. Ale si budu tam dát. Neměl, neseš ho krka. Ale druhý lustr, jo. Davidovou bota, Pixar, FC, Si vezme vám zemil. aha, Jenda. Palíku. Já vím, kam budu jel. Levá. Nešpor, podpis. Hodí nahoru na balkón. Dělej, já to natočím, dělej. Ale hovno. Vem jí a mrskni tam, dělej. Já už jí tam hodil. Tak další. Já už tam hodil jednu. Ale nebuď posera, ty vole mráčo.